Celý videoklip byla víceméně výzva, zkouška toho, jestli je možný s novým rozpočtem natočit poměrně kvalitní videoklip. Myslím si, že se to povedlo, i když ty podmínky byly opravdu ty byly punkový. Stativ se skládal z židle, na té židli byl koš na odpadky. Na tom koši na odpadky byla krabice od banánů. A tý krabice od banánů byla krabička od cigaret, aby to bylo vyváženě, bylo to přesně na mě. Complex to comprehend, are you deaf? You gonna look my role, tell me what the fuck a rap is, then I just give a D. Girls get hammer, leave them. Some are smart when they're 21 reasons. Acrobatic, karate and shit. Ty, který v tom klipu hrajou, tak to jsou víceméně kámoši. Jsi spadla, který vždycky přiběhli, když nás napadla nějaká scéna, tak přiběhli sem do klipu. Dali jsme jim 2 litry vína. Hit back harder than I get. Fist, lyrics, no sweat. Myslím si, že je to velká výhoda. Umět 3D programu je velká výhoda, protože vlastně člověk nemusí shánět žádný ateliéry. Měli jsme vymyšlený, co tam bude za scény, kdo tam bude víceméně hrát, ale neměli jsme třeba vymyšlený ještě takové věci, jak dát toho člověka do 3Dčka, aby tam byly stíny, aby tam byly odlesky od země a tak dále. Dějí se vůle boží, jestli to budou někde hrát, nebudou to někde hrát, na mě to jedno, protože my jsme si sami sobě dokázali, že je možný bez jakýhokoliv rozpočtu udělat takový zavrát. Kill it, kill it.